Zdravím vás na mobilne.cz. Jak asi víte, jedním z hlavních účastníků veletrhu CES 2020 je jihokorejský Samsung, který tady představil novou televizi The Zero a také některé další velmi, velmi zajímavé záležitosti. Ale tentokrát se podíváme na smartfony, konkrétně na modely Samsung Galaxy A71, který byl představený před několika dny či týdny. No a u nás v České republice se objeví na trhu až někdy v únoru, takže já jsem měl tady poměrně zajímavou šanci si ho prohlédnout, vyzkoušet, podívat se na to, jaký ten telefon je. Partnerem zpravodajství z veletrhu CES 2020 je Samsung se svojí řadou telefonů Galaxy. Navazuje vlastně, jak již asi jste uhodli, z názvu na předchozí řadu A70, takže toto je A71. No a je to opravdu veliký telefon, má 6,7 palcový displej, je to AMOLED s velmi jemným rozlišením, ten displej vypadá opravdu pěkně a hodně tomu napomáhá také to, že rámečky kolem displeje jsou hodně tenké, a to ať už po stranách, tak nahoře nebo dole, kde je samozřejmě mírně širší brada, ale doopravdy ten displej je hodně, hodně veliký. No a také vás určitě zaujme výřez, respektive průstřel, takže je to displej typu Infinity O, pokud bychom chtěli používat terminologii Samsungu. V něm se ukrývá 32 megapixelová selfie kamerka. No a na zadní straně najdeme čtveřici fotoaparátu, kde dominuje 64 megapixelový snímač, který samozřejmě podporuje noční režim a vlastně skládá 4 pixely do jednoho, čímž by měla být zajištěna lepší nebo respektive vyšší kvalita těch pořízených fotografií. Dále tam najdeme 5 megapixelový snímač hloubky pro bokeh efekt. Potom tam máme také ultraširokouhlý snímač, pokud se nepletu, tak o rozlišení 12 megapixelů. No a nechybí tam ani makrokamerka, která je v poslední době poměrně populární. Co mě tady ovšem dost zaujalo a co se mi líbí, je, že ta makrokamerka má rozlišení 5 megapixelů, protože na trhu se objevila smršť telefonů s makrokamerkou, která měla rozlišení 2 megapixely, a jak asi uznáte, tak toto rozlišení je opravdu takové hodně hraniční a v dnešní době bohužel, řekněme si pravdu, není nic moc. Takže Samsung Galaxy A71 má i 5 megapixelovou makrokamerku. Celkem má tady telefon 5 fotoaparátů a já si myslím, že pro někoho, kdo je nadšenec do focení, milovník focení, to může být opravdu zajímavá volba. Společně tady s tímto velkým displejem je to také dobrá volba pro všechny, kteří hodně konzumují média, chtějí hodně sledovat videa, hrát hry a tak podobně. Uvnitř poté najdeme 6 až 8 GB operační paměti, pokud se nepletu, měl by tam být Snapdragon 730, tuto informaci ovšem v současnosti nemám zatím úplně ověřenou. Dále je tam opět, pokud se nepletu, 128 GB úložiště, které lze rozšířit o paměťové karty. Takže co se týče výbavy, neměli byste na tom být vůbec zlé, pokud si tady tento telefon koupíte. Zároveň ta cenovka by se měla pohybovat kolem 12 000 Kč, což si myslím, že je relativně rozumná cena. No a z další vlastně výbavy ještě také zmíním přítomnost 3,5 mm audio konektoru, což potěší určitě milovníky drátových sluchátek. No a také zmíním vlastně ten design, který je hodně typický, záda jsou lesklá. Jak se můžete podívat na videu, tak tady u stánku, kde si telefon mělo v rukou vlastně stovky, možná tisíce lidí, tak vidíte, že záda jsou opravdu zamatlaná, hodně, hodně snadno se ten telefon upatlá, takže to je něco možná, s čím byste měli také počítat. Ještě dodám informaci o baterii, která má kapacitu 4500 mAh a telefon podporuje nabíjení s výkonem 25 W, takže je na tom poměrně dobře. Tolik vše k Samsungu Galaxy A71. Chystáme pro vás také další video o Samsungu Galaxy A51, který je ovšem hodně podobný tady A71, takže tam k tolika velkým změnám už nedošlo. Takže určitě nezapomeňte sledovat mobilne.cz i naše další weby, náš YouTube kanál, náš Facebook, náš Instagram. Já pro vás připravuji další videa a budu se těšit na viděnou právě u některého z příštích videí. Mějte se pěkně a zatím ahoj.